Dobrý den, vítejte na mém kanále Marky Dvojpamen. Je to kanál o osobním a duchovním rozvoji. A tento kanál vlastně vznikl v první řadě kvůli mého dvojpamenného vztahu. Jmenuji se Marky a říkám si právě Dvojpamen z toho důvodu, že jsem poznala mého duchovního partnera. Člověka, díky kterému jsem se poznala taková, jaká doopravdy jsem. Byl to vztah, který byl založený na zrcadlení, protože jsme neustále ukazovali s partnerem na sebe. A bylo to pro mě opravdu tak transformující, že jsem odešla z tohoto vztahu po několika letech. Dokonce jsme se spolu nastěhovali, pak jsme se několikrát odstěhovali a tohle to se vlastně dělo 5 let. A já už byla opravdu tak zoufalá, protože mý přátelé, má rodina, nikdo mě nechtěl poslouchat. A byla jsem natolik zoufalá, že jsem hledala odpovědi na mé otázky, nevěděla jsem, co se děje. Připadala jsem si opravdu chvilkami už jako blázen, protože mě mý známí a blízcí odsuzovali, že se nedokážu odpoutat od tohoto vztahu. A tím, že jsem byla opravdu tak nešťastná a nevěděla jsem, co mám dělat, tak jsem se jednoho dne rozhodla natočit video. Toto video má v tuto chvíli možná přes 3 500 zhlédnutí. A vím, že toto video pomohlo spoustě z vás. Samozřejmě už je to delší doba, já jsem pracovala na sobě, opravdu přečetla jsem si různé knihy, začala jsem chodit do různých kurzů, navštěvovala jsem různé meditace, ať už to byly Ošovy meditace, nebo různá cvičení, dechová cvičení, nasklidnění, yoga a spoustu jiných věcí, které mě vlastně pomaličku transformovaly. A začala jsem se navracet sama k sobě. Už je to 3 roky, co nejsem v tomto dvojplameném vztahu a už je to 3 roky, co jsem opravdu jiným člověkem, protože jsem se postupně začala měnit. Začala jsem si uvědomovat své temné stránky. Začala jsem tím pádem chápat i ostatní, protože do té doby jsem to prostě neviděla. A opravdu jsem začala otevírat to své srdce. Zjistila jsem, že to, co jsme se naučili od dětství, tak se musíme odnaučit, aby jsme našli tu svoji podstatu, aby jsme zjistili to, kým jsme, aby jsme zjistili, co chceme dělat, aby jsme překonali naše vlastní strachy a hlavně, abychom se začali milovat, abychom stáli vždycky na prvním místě sami při sobě. Protože pokud nás v uvozovkách někdo zradí, tak v první řadě my se nesmíme zradit. My musíme být tady sami pro sebe. A za tu dobu jsem pro vás připravila i online kurz Miluj svůj život. Je to vlastně 5denní kurz, kde vás provedu krok po kroku, jak najít tu lásku, jak najít tu sílu a najít tu moc, jak se opravdu začít milovat. Je to pouze 5 dní a každý den dostanete 1 úkol. A můžu vám říct, jsou to transformativní věci, transformativní úkoly, abyste opravdu zjistili věci, které možná jste věděli, ale nedávali jste do toho svého života, nevěnovali jste tomu pozornost a tím pádem se nemohla stát ta změna. A pokud vás mohu pozvat, tak 8.8.2021 ve Štramberku pořádám takový jednodenní workshop, kde vás také budu provázet a ukážu vám, jak pracovat sám se sebou, jak pracovat s vašimi emocemi, s vaším tělem, tak, abyste nalezli sami sebe, abyste našli odpovědi a abyste dokázali transformovat ten váš život, aby opravdu jste pocítili klid, pohodu a radost z toho žití. Pokud vás zajímá to, jak transformovat svůj život, zajímají vás meditace nebo prostě tento kanál, tak budu ráda, když mě budete odebírat, když napíšete jakýkoliv komentář, vždycky jsem vděčná a ráda, když prostě mám já od vás tu zpětnou vazbu, protože mě to opravdu nabíjí a motivuje k tomu, abych i nadále pokračovala. Takže mějte krásný den a těším se zase někdy příště. Ahoj.